Dnes pohltí nás údolí, které mezi Bohdancem a Pangrácí vymlela tato malá říčka. Vy ptáte se co? Slovensky čo? No zkrátka Rio Botičo. Čtvrť Michle. Mezi domy prolétnem rychle. První bude legendární michelská plynárna. Kdysi Ladislav Šaloun plynovým plamenem svítil na cestu. Hutně modelované rondokubistické štuky v přelíčené tváři čtyřpodlažní budovy jsou symbolem nastupující prosperity mladé republiky. A dále alfa, beta, gamma, delta, káva v presu, žádná melta, office park, ba i zaoblená Filadelfie, tu je. Star buď Michly, Michly zdar a Michly sílu.